Tak vítáme fanoušky a faninky podcastu přímo z kabiny. Nazdar Vicky. Ahoj, ahoj, vítám všechny u tohohle toho dílu. Ty vole, no máme to poprvé takhle, nebo zkoušíme to, aby jsme prostě mohli přivítat i dneska hosty, jako seš ty. Máme dneska Lukáše Horníčka, golmana Bragy. Čau, Luky. Čau, čau, zdravím, díky za pozvání. Znáš přímo z kabiny? Znám, koukal jsem nějaký to ústřiště na TikToku, jakoby jsem se jako připravil, jsem se koukal, jako víš, nějaký to, do čeho jdu. A koukal jsem na Gabriela Adama, jak tady byl s váma, tam je stalý podcast a všechno to, povedlo se to. Zajímavé věci tam přidal do toho, do konverzace. No tak je to dobrý. Ne, protože samozřejmě jako pro nás, my jsme se o tom bavili, že bychom to chtěli trošku jako posunout, protože samozřejmě je super, když ty hosty máme jakoby u nás ve studiu, ale ono pak kluky jako ty třeba je potřeba vyspovídat i takhle. Takže já jsem strašně rád, že si udělal čas. Bylo to lehký poměrně s tebou, za co jsem ti chtěl poděkovat, protože nebyla nějaká složitá domluva. Za málo, hele, já jsem byl rád, že jsi za mě udělal čas nebo dva, protože ten jednoduchý, že vždycky trénink je ráno, ty pak třeba máš trénink a je to prostě nejde jednoduchý zkombinovat, takže jako jsem rád, že jsme našli společný čas a jsme tady. Hele, no, nebudeme to nějakým způsobem úplně prodlužovat, protože všechno nás prostě zajímá, nebo respektive nás určitě zvykým, jakým způsobem se cetka cítíš v Braze, protože seš tam už poměrně dlouho, máš i za sebou to, že jsi byl vyhlášený vlastně nejlepším golmanem té juniorské ligy, tak už pokrok třeba, jestli jsi tam, kde jsi chtěl být za tu dobu, nebo jakým způsobem ty to jakoby vnímáš a... Tak jako přijel jsem tam samozřejmě s tím, že jako které schody s poschodem jako step by step, víš co, že prostě je 19 a pak se posouvat, což se mi povedlo, že jsem po prvním půl roce, potom jsem dostal do Ačka, trénoval jsem s ním, ale pořád jsem rád za 19, pak za 23 a jakoby jsem tady šťastný, samozřejmě chtěl bych hrozně moc hrát, i když to není jednoduchý, když to má takovou legendu jako Mateuse, který už je 11. rokem. Chtěl bych ho, samozřejmě, chtěl bych ho dostat z té pozice, teď se snažím už nějaký ten rok, bohužel se mi to ještě nedaří. A teď jsem právě dostal tu možnost proti Bojaviště, když se jakoby zranil na chvilku, ale už je se zpátky a musím zase toho bojovat o svý příležitost, zase dostat další zápasy. No ale a když mluvíš o té legendě, tak jaký vy spolu máte vztah třeba? Takovej, když to řeknu, žák a učeň, protože jsem přišel, že jsem měl už 17 let, tak mě tak jako bere jako malýho kluka, asi bych to takhle řekl, co už se taky jako změnilo, že už hodně vidí tu rivalitu, že prostě tam mám tu kvalitu, vidí, že když prostě by si dal volno, nebo by jako to vynechal třeba týden, že prostě ví, že tam jsem já, že by mohl ho prostě vystřídat, takže mě vnímá to jedním způsobem. No a když jsme úplně na začátku vlastně takový té cesty, která ty si, když jsi tam přišel z Pardubic, tak ty si teďka právě sám říkal, že jsi byl třeba učeň a už jsi tam 5 let? 6. rokem, tohle je můj 6. rok. Šestý rok, takže správně, 6. rok, tak i on, jak ty říkáš sám, on musí počítat s tím, že už prostě budeš na ty dveře ťukat, že už jako nejseš ten v té pozici, který si váží toho, že tam vůbec chce bejt, tak jak to třeba vnímají i ty ostatní trenéři, asistenti, trenér golmanů a třeba i samozřejmě s trenérem golmanu jsem v blížším kontaktu s hlavně trenérem, ale taky prostě mu říkám, že chci hrát, že proto dělám všechno. Ptám se dost často podle mě, což jako je z mý komfortní zóny, hodně jak prostě ani přijdu, hele, co musím udělat, abych se prostě zlepšil, abych ho jako prostě aj dostal víc šancí. Takže máme hodně blízký vztah a snažím se prostě to, snažím se prostě ukázat, tam jsem a že chci hrát, aby to i on viděl a měl prostě víc na čím přemýšlet, aby to nebylo prostě jednoznačně, že prostě mám tady Mateuse, chci ho hrát, protože prostě mám to jistotu, fanoušci, nikdy z toho nebude žádný problém a prostě budu tam vždycky vzadu někoho, za který se můžu spolehnout, tak chci být ta osoba i já. No a třeba ty kluci, jakoby ty tví spoluhráči, jak oni to vnímají? Vnímají to tak, že jakoby chytá ten klučina, který, nebo vlastně ten tvůj konkurent, který má chytat, anebo už se třeba kolikrát říkají, ty veď, dejte ho tam, ty veď, on je třeba na tom tréninku lepší. Těžko říct, samozřejmě jsou hráči, kteří s ním hrajou, spíš ta jakoby jedenáctka, která hraje každý týden, nebo jako plus něco se točí, tak ty jsou také jako, že v tom Mateuse asi ještě mají větší oporu, že je to asi cítit, i když mi říkají, že prostě já to mám, že jako vědí, že tam jsem, ale zatím je to prostě on ten, za kterýho jakoby dají ruku do ohně. U mě se už to zlepšuje, jsem jako cítil tady ten rok i minulý už jako druhou polovinu sezóny, že prostě jsem si získal ten jejich respekt, že prostě už zjistil, že jsem ten malý kluk a že prostě jsem od toho, abych si to místo vybojoval. Hele, a vybavuješ si nějaký ty momenty právě,
kdy jsi třeba trošku začal získávat ten respekt, jestli fakt to jde i přiblížit těm našim divákům a divačkám, aby oni si to třeba mohli představit, co to je. Určitě, jako... určitě. Tak hlavně, když pak máš ty společné hry, prostě hraješ 6 na 6, 4 na 4, tak prostě když přestaneš srdce ty míče a máš jakoby s tím balonem, že prostě počkáš tu půl vteřinku, než se tě jako uhne, aby jako to měl víc toho místa, potom ještě začne s nima výsnulit, začneš jako sežrát a prostě dostaneš gól a jsi schopný sežrat to jednoho hráče a říct mu prostě, hele, prostě to dělal špatně, i tím si získáš svůj respekt a i v tu chvíli jsem prostě začal cítit, že mi začali víc věřit a respektovali mě. No a co pro tebe, když půjdeme takhle, nejdřív bych udělal to, že bychom se mohli podívat, jak tomu přestupu vůbec jakoby došlo, protože samozřejmě jako z Pardubic do Bragy, to není úplně jako běžný přestup. Mm-hmm. Takže samozřejmě, když jsem se podíval na ty statistiky, tak samozřejmě to byl rok nějakých, myslím, 2017, když ty jsi byl ještě v Pardubicích, tak kde třeba si tě všimli a jakým způsobem vůbec jako došlo k tomu prvnímu kontaktu a jestli ty to i třeba víš, protože to je docela šok. Mm-hmm, určitě, já jsem s tím nepočítal, já nebyl to asi díky, že jsem v Pardubicích, ale díky tomu, že jakoby mý práci v Pardubicích, potom jsem se dostal do reprezentace. A v té reprezentaci u 17, tu jsme byli v La Manze, tam jsem měl přípravný zápasy, tam byl zápas proti Švédsku u 17 a mě jsem zápas hodně povedl, chytil jsem nějaký góly, nějak jsem jako měl jsem pro rozehrávku, všechno úplně jsem na ně to, zavářil jsem zrovna v ten zápas a byl tam jeden z těch sportovních manažerů nebo jeden z těch scoutů Bragy, který jsem byl podívat na hráče ze Švédska. No a nakonec ze Švédka si to jim nelíbilo, vzali tam místo mě, vzali si moje informace a už jsem byl jako v kontaktu s měním tehdejším agentem, panem Zíkou, a už prostě to jelo a už od toho, u toho ledna po března, nebo kdy to bylo, jsme už prostě jelo a byli jsme v kontaktu a řešili jsme nějaké ty podmínky, co týče přestupu i moje osobní. A oni tě kontaktovali přes agenta, přes pana Zíku? Mm-hmm, přes pana Zíku, myslím, že to tak bylo, že se nepletu, že si vzali moje kontakty, co jsem jakoby, co se vždycky dá do represe prezentace, vždycky dá, kde vás prezentuje, vaše telefonní číslo takhle, takže to šlo jako mimo mě, ale věděl jsem v tu dobu, že to... No se i dělalo, jsem... ty když před zápasama? No, ano, bývá to tak, ale v tu dobu, jelikož nebyli připravy, nebyli tam to na scoutu, nebo jako nečekal, že tam byl já, nebo jako takový hráč, který asi zrovna tam nečekali, tak si prostě vzali moje kontakty. Pod asi od nějakého ze štábu, nebo takhle, tady to tam řeší, tak to nějak by to vyskoumalé a kontaktujeme agenty. Mm-hmm. Ale mě by... Což, no. No, povídej. No, já jsem chtěl říct, že tam byla taková srandovní věc, co se stala, že jak jsem byl v Páčku v Pardubicích, tak tam máme, jak se jako dělá to zápisní a takhle, tak jsme tam měli samozřejmě jako zápisní a buď ohlejt hlavu, nebo jako vypít nějaký alkohol. Tak samozřejmě já, takový fečný kluk, jsem nechtěl si střihat hlavu, tak jsem to vypil. A jeden z mých kamarádů si to jako vyfotil na to, jako natočil to a dal to na svůj Facebook a označil mě tam. No, takže pak jsem přestup řešil a za týden mi volal agent, jako co se stalo, že to, že mi volali z Bragy, že to našli na internetu, na Facebooku a že tam jako by, jak tam piju alkohol, jestli to jako normálně je takhle. Takže... A zrovna to byl Jirka Letáček, který to tam dal, takže tímhletím ho zdravím, no a pak to samozřejmě smazla, všechno v pohodě, nic se nestalo, dokonce i trenér, golman byl se mnou spokojen, říkal, že když takhle dobře piju, tak na hřiště musím být neskutečný, takže mi to trošku pomohlo. Tyhle, to je dobrý. To je strop. To bylo, no, já v tu chvíli jsem úplně červený, opět mi to zavolal, tak do prdele, já jsem si právě pokazil přes tu dobrágy tím, že jsem se napil, jsem si radši nepohlil tu hlavu. Hele, jak jsi mluvil o té reprezentaci, tak jestli se nepletu, tak trenér golmanů byl Vojta Mareček, že? A ty si ho měli v Pardubicích v tu chvíli. Jo, měl jsem ho, no. Děkuji. Já si, co asi jako vybavuju, tak kdyby nebylo jeho, tak podle mě nechytám ani ty zápasy, protože jako v bráně to asi byl dobrý, co si tak jako aspoň pamatuju, ale i díky němu se mi prostě jako hodně zlepšila ta hra nohou, že jsme to prostě pilovali, že tam bylo vidět, že jsme to prostě nedělali v žácích Pardubicích, tak jsme to fakt jako jeli. Až to dopadlo tak, že prostě jsem tě doma hrál jako jak se mi chtělo a i díky tomu asi jsem měl tuto nabídku z Bragy. Takže by si o něm řekl, že to je takovej ten, jak se říká vždycky u těch hráčů, že nějaký trenér, tak je to ten muž, jakoby ten zásadní článek, co ti pak k tomu pomohl třeba? Jeden z těch zásadních, jako a hlavní, nebo ten zásadní, který jsem se měl, tak byl trenér Skiba z Pardubic. Ten mi už pomáhal, nebo ten si mě všiml, že byl 7-8 let, když jsem se mu líbil. To jsem s nima jako podepsal jako kontrakt, že jsem nemusel platit nějaký věci a takhle, že mi to jako pomohli, že jsem jako takovou poloprofesionální smlouvu a od té doby jako si mě chybral sobě, já jsem nějaký navíc trénink s ním
ale dělali jsme spíš právě kolmanský věci v bráně a takový to. A když přišel trenér Mareček, tak viděl prostě, že bráně je dobrý, ale věděl, že potřebuju jakoby pracovat těch nohách. Takže jsme pilovali nohy, až to sedlo, já jsem chytil přesně formu před eurem, vybojoval jsem se své místo a naštěstí to dobře dopadlo. No a ještě by mě zajímalo takový to, když pak opravdu se úplně dostalo k tomu, že teda přestoupíš, samozřejmě, jestli třeba si byl i nervózní z toho, jestli si mezi sebou dokuby domluvej kluby, nebo jestli si to vůbec neřešil. A fakt, protože třeba jsem to cítil teďka na Jirkovi Letáčkovi, který si myslím, že on to i vyprávěl v tom rozhovoru, kde říká, tyve, já jsem skoro nemohl spát a modlil jsem se, aby to dopadlo. Já jsem takový nebyl, protože já v té době jsem, jestli dobře pamatuju, já jsem hrál dobře za Ačko, jestli mi zase to bylo přesně po tom euro, jsem byl prostě v té fazóně a chtěl jsem říct za Ačko. Tak jako kdyby se nepovedl, jsem jako říkal, jo. Zůstav pár, kdyby si jít na druhou ligu v 17, to taky není špatný. To já jsem tady to měl takové jako otevření možnosti a zároveň jsem měl jako ještě nabídku v té, aby se řešila Sparta Praha, řešila se, jestli se nepletu, Neapol a řešila se Valencia v té době, že jsem jako víc nabídek, ale ta droga byla taková, že líbil jsem si prezidentovi, líbil jsem se trenérovi a prostě to měl asi ten nejzajímavější projekt, co se týče mýho zrůstu, mý evoluce, takže i proto jsem se jakoby to rozhodl pro tu Bragu. Ale u toho, jak jsi vyjmenoval ty týmy, byla nějaká nabídka z těch klubů jako fakt už, že ti třeba řekli tu filozofii, že ti řekli, co o tebe čekají, nebo to spíš bylo takový to, hele, zajímá se o tebe Neapol, co ty na to? Spíš takový zajímá se. Myslím, že Neapol se spíš jakoby zajímala, co je, a jakoby z té době s panem Zíkou jsme se o tom bavili a jako řekl, že tohle za tebe chce zaplatit Neapol, tohle tak chce zaplatit Valencia, tohle chce zaplatit Braga. A potom samozřejmě jakoby ty projekty jsme se i bavili. A bylo i hodně sympatický, že v té Bragy přijel sportovní ředitel, nebo ne, sportovní ředitel a ten sám se mnou sedl, prostě se bavili s očí do očí a řekl, tohleto pro tebe chceme, tohleto, takhle budeš postupovat a prostě počítáme se do budoucna. A i v rámci toho, že v tu dobu jako prostě jsem neznal tolik tu portugalskou ligu, říkám si, že asi bude jednou šíst do Ačka Bragy, než se dostat samozřejmě do Valencia nebo do Neapola, tak jistě do toho dobu jsem si vybral Bragu. A měl jsi nějakou inspiraci třeba, jestli jsi nemluvil o nějakém přestupu s nějakým třeba zkušenějším golmanem, který touhle cestou třeba prošel? Už, to je dobrá otázka. Myslím si, že jedním, s ním jsem se hodně bavil, tak bylo vedení Pardubic a trenér Golman s Chejbalem. Jinak jakoby s nikým jsem se o tom podle mě nebavil, že jako nic jiného neproběhlo. Jsme se prostě mezi, no já s tam Zígo jsme se bavili a bavili jsme se, jako co by asi pro mě bylo nejlepší a řekl jsem, že asi zahraničí bych chtěl si vyzkoušet. Mně jde o to, že třeba jakoby, teď si představím nějakou situaci, jo? Jsi v nějaký agentuře, ta agentura třeba zastupuje nějaký hráče, kterým už třeba touhletou situací prošli, tak jestli tě třeba nepropojili s někým, víš, ty jsi teďka říkal, že ne, ale asi bych to možná, jakoby, kdybych byl tvůj agent, nebo kdybych byl v tu chvíli, a teď si myslím, že může se to dít, nemusí, že bych to možná udělal, aby si možná malinko i utříbil nějaký myšlenky, co je potřeba, co není potřeba, na co si máš dát pozor a tak dále. Jestli by to třeba nebylo jako zapotřebí, nebo ty jsi to třeba vlastně ani nepotřeboval? Já v té době jsem prostě rozhodnutý, že... Nebo takhle, já jsem ani nebyl rozhodnutý. Já když se tak pamatuju, tak prostě věděl jsem, jeden den prostě zavolal agent, že prostě je to vyřešený a já tam chci letět, tak říkám, hele, viděl jsem to jako jedničku, prostě nejít se mi ten byl ten projekt, tak tam prostě letím. A letěl jsem jako bez přemýšlení, já jsem jako takhle nepřemýšlel, to bylo to nejhorší. A já jsem tam jako přijel jako všechno v pohodě, udělal jsem testy, všichni na mě koukali, vlastně oproti tomu já jsem měl prostě jinou stavbu těla, byl jsem silnější než ostatní. Tak jsem dělal ty fyzické testy, všichni na mě úplně tak koukal, jako seš normální takhle, že už v tomhle to jsem prostě zaujmul. A potom byla to se u mamka první týden a jeden z agentů. A bavili jsme o tom, podepsali jsme to a až tu chvíli jsem to podepsal, mi prostě došlo, co jsem to udělal. Že já jako do týdne jsem ani tolik nepřemýšlel. A říkám, ty vole, jsem si to upsal na 5 let, nebo jako hostovačku s prodloužením. Byla obce. A obce. To je další věc, která mě zajímá. Jestli se jakoby třeba, samozřejmě došlo tam k nějaký roční obci, oni pak zjistili, protože ty jsi chytal za tu juniorku, kde jsi získal právě toho nejlepšího golmana, té juniorské ligy, jestli si to dobře pamatuju. Ještě ne, protože tam byl ten covid, to jsem byl v té 19, jsem měl dobrou fazonu, ale vyhrál jsem až ve 23, které jsme bohužel stihli dokončit tu sezonu, protože pak byl ten covid break a už to prostě to, už jsem byl zavřený. Jo, mě jde spíš zase o to, jestli jako jsi nebyl nervózní z toho, že to třeba právě není na těch 5 let, že se to jako může za ten rok pokazit. Rozumíš, že prostě řeknu, jo, rozumím. Pošleme ho zpátky.
To ne, já jsem to spíš jako výhodu, protože jsem jako věděl, že mám kvalitu a na druhou stranu jsem prostě říkal, že nedej bože, že nebudu sám cítit dobře, že prostě moje výkony půjdou dolů, nebude se jako líbit já Praze a mě se nebude třeba líbit. Prostě neměl jsem, měl jsem to jakoby, čekal jsem to, to nejhorší a zároveň to nejlepší, takže jako v tomhle jsem čekal to nejhorší, taky to pro mě bylo sympatický a byl to takový zadní vrátka, když to řeknu, že díky ten zadní vrátka jsem se jako cítil ještě o to víc komfortnější. Aha. A asi to mi pomohlo, že jsem tam prostě přišel, měl jsem kladnou hlavu a hrál jsem to, co jsem uměl. No a pamatuješ si vůbec, na ten první feeling, jako z toho prostředí, když jsem měl za sebou ty zdravotní testy a najednou si přišel do toho centra, tak jak se cítil, nebo? A ještě předtím, jestli si myslíš, že jsi na to měl nastavenou tu hlavu, co tě čeká? Tak začnu tou hlavou, hele. Neměl jsem, rozhodně jsem to neměl. Prostě přišla nabídka, jsem malej kluk, v té době ještě hloupej a prostě nepřemýšlel jsem si, říkal, chci hrát Portugalsko, krásný prostředí, prostě skvělý fotbalová liga, všechno tam jako mi odpovídalo, má to tam jako hodně, tam jsou talentovaní hráči, tam se snaží vychovat. Všechno mi to prostě dávalo smysl, tak jsem to takhle viděl, ale zase neviděl prostě tu stranu, že prostě třeba jako chybět rodina, kamarádi a takovýhle věci, což samozřejmě časem jako to odpadne a samozřejmě občas se zasteskne. Ale ne, nebyl jsem to připravený ani trošku v hlavě, ale když jsem tam přijel, přijeli pro mě na letiště, šli jsme do akademie, porohli, kde jsme si to a prostě, když se jenom takhle zamiloval jsem si ten pohled prostě na ty kondice, co tam měli, na tu celou akademii, jen tak se jim říští nemáš, tohle to všechno a prostě mi se to zdálo, jakože to je úplně ideální pro můj vývoj i co se týče mentality a trenérů, tak všichni byli takový, že prostě musíme vyhrávat a i to díky tomu jsem se jakoby zvedl. No a pak třeba ty první momenty z toho, že jsi přijel z toho letiště nebo čekala ti, jak říká Vicky, nějaká zdravotní prohlídka, tak tam bylo něco, co ti třeba překvapilo, nebo naopak jako zaskočilo, nebo jsi řekl prostě takový to fakt, ty krávo, wow, prostě to je to, proč jsem to celý život dělal a to je, proč tady teďka mi to za to stálo. No v té době asi ne, v té době jsem takový, jo, jasně, dělám si to svoje, já jsem takový, nejsem to jakože citově vázaný člověk, a já jsem přijel, říkám si, dobrý, udělám tady to, jdu domů. A nějak jsem to jakoby neřešil. Ale pak jsem jako dobrý vědět děvčata asi. to ne, mám přítelkyni, tohle to jako... To jo, to je dobrý, ne. To se nemusíš na... To jsme neměl dělat. Ne, právě, že už jsme rok a dva měsíce přítelkyni, který se mnou bydlí, všechno. Jsme jako změnil. To kacity. Jsem se prostě změnil. No dobře, to vidíš, že jsi jasně zachránil, tak vidíš to, teďka už jsem jiný člověk, ale nejvíc jsem se jako cítil, že jsem toto, že jsem, jakože mi za toto stálo, kdy jsem začal jako fakt rád průběžně a prostě cítil jsem, že se na mě doma pyšní, že jako v Česku se o mě co jim mluví a prostě jako jsem dostal nějaký ty ovace a hnedka mi to stálo za to. Mě by zajímalo, tyhle ty první, zůstane mu ty holky, vole. Tak to máš Češku? Mám Češku. Jo? A je tam s tebou? Jo, je tady se mnou, teďka se právě učí na závěrečky na vysoké škole. Ale to třeba je za mě jako taky jako super podpora, protože ty jsi tam si sám říkal, že jsi byl sám a ono to jako úplně není jednoduchý být úplně sám někde. Teď fakt přijdeš, akorát trénuješ, přijdeš domů, anebo naopak, a to fakt jako může být i tvůj případ, že jsi byl jakoby rád, že ses mohl naplno jenom věnovat tomu fotbalu a teďka ses tam jakoby usadil, už seš tam jakoby doma, tak už třeba máš rád i to zázemí, které ona ti jako dokáže udělat. No určitě, z začátku prostě jak jsem byl mladší, tak jsem i v tu dobu jsem byl tak dělaný z fotbalu, že prostě ráno trénink, pak škola, pak zase trénink, takže to bylo jako, já jsem byl jako zvyklý jenom pracovat, takže pro mě to byl takový rozdíl, když takhle řeknu, protože i tak jsem prostě chvíl domů později, šel jsem jenom spát, neměl jsem jako tolik ten sociální život, i když jako snažil jsem se. Ale byly před sezóna, byla v pohodě, to samozřejmě dva tréninky denně a takhle, takže to jsem byl zaměstnaný, ale potom, co se týče jakoby sezóny, tak to už tam bylo horší, když jsem měl jeden trénink, pak třeba volno, tak jako OK, šli jsme někam s kamarádem takhle k řece, nebo se šli k oceánu, ale i tak prostě jsem se necítil tak jako komfortně, jako bych se cítil doma, když měl tolik volného času. Ale jak je tady pravda, že přítelkyně, ten jakoby už ten... Teď je tady bydlí se mnou dva měsíce a je to prostě znát, že prostě jsem víc v pohodě, mám větší, lepší mentalitu, takhle, že jako těším se na trénink, pak přijdu domů, tím se domů a udělám je prostě, máme tady prostě dobrý zázemí s ním. Rozumím, ale že jakoby třeba, já jsem to zažil v tom Španělsku, když jsem prostě byl a
já to říkám jako, a to nechci, aby to vyznělo jako blbě, ale má, jakoby, měl jsem bývalou přítelkyně, to je taky 15 nebo 16 let zpátky už, a už to, taky, to je dinosauři, fakt normálně, takže, ale že vlastně jakoby moje největší chyba byla ta, že já jsem tam byl sám a teď jsem fakt měl čas se věnovat jenom tomu fotbalu. A teď ona mi tam přijela a já jsem jakoby cítil, že prostě čeká na mě, až přijdu domů. Víš, a já jsem neměl takový ten klid na tu práci, protože jsem věděl, že je tam sama, že jakoby čeká na mě, až vymyslím nějaký program, nebo až budeme jakoby prostě něco dělat spolu. A mě vlastně to od té práce malinko jakoby prostě vytrhávalo a nebyl jsem v tom komfortu, ve kterém jsem jakoby tam byl, a abych mohl fakt jako se tam prosadit na 100%, i když asi můj problém to třeba nebyl, protože mě tam jakoby zkrachoval klub jako finančně, tak to tam kvůli tomu skončil, ale jestli chápeš tu, co tím jako myslím, že prostě pro mě vlastně byla nevýhoda, že jsem ji tam měl, než že ji tam neměl. Já to tak nevidím, já to vidím prostě tak, že prostě přijdu, mám ten trénink, tam udělám maximum samozřejmě, ale já si jako spíš vím, že u Goldmanu to je prostě 70% hlava, víš co. Tak už jenom díky tomu, že tam máš tu přítelkyni a takhle, tak stejně prostě sedneme, dáme si kartičku, takhle pokecám. Teď je to, hele, teď už je to jiný, protože teď a už jsi tam jakoby zvyklý, ale ten začátek, takový ten, prostě vem si, kdy mě tam přijela po dvou měsících, po třech měsících, a já jsem prostě jako najel na nějakou vlnu, teď jsem fakt trénoval, každý den skončil trénink, začal jsem trénovat znova ještě sám a nespěchal jsem domů. Víš, že jsem si tam a ty si prostě ten čas měl, že teď už je to samozřejmě úplně něco jiného, teď už víš, teď jsi tam najel nějakou rutinu, samozřejmě další věce, jak, do jaký míry ona to respektuje, ten fotbal, což asi jako respektuje, ale prostě jestli fakt třeba zpětně nevidíš to, že na začátku ti pomohlo, že jsi tam byl sám a měl si čas jenom sám na sebe, a ne na to, že si v uvozovkách spěchal domů za tu svou partnerkou, která by tam eventuálně na tebe mohla čekat. Chápu, co ti myslíš, chápu. Hele, v tu dobu asi bych na téma připravený, protože jsem prostě mladý a takhle, že bych nedokázal se jako tu přítelky, asi bych to neměl tak hlavě v pořádku a prostě bych asi jednou musel upřednostnit, to máš pravdu. Ale jak už jsem starší, tak podle mě dokážu to udělat tak, že prostě mám fotbal, tady si něco udělám, udělám si prostě tu posilovnu po tréninku, takovýhle si protáhnu se, po případě jako nějakou masáž, že jsem pohodě naší trénink, let a do domu a pak už jako mám tady tu jakoby, neřeknu činnost, prostě přijdu za ní a prostě víš co, sedneme si k televizi, koukneme se, vymyslíme nějaký program a jdeme, ať už tady k bazén, ať už jdeme jako celou kamkoliv a jako máme jako, ona je vážně jako v tomhle tom super, že prostě jako nepotřebuje každý den mít nějakou aktivitu, takže když jsem třeba unavenější, tak prostě sedneme, koukáme na televizi a když prostě jsme byli aktivnější na té energii, tak prostě třeba výšlet, tady kousek je Jerez, to je národní park a dáme se nějakou třeba procházku nebo cokoliv a prostě je to takhle takový záživnější, já jsem rád, že tady mám. A jo, by počkej, já se tě zeptám, a ty jsi tam měl jako furt, nebo tam jednou za čas za tebou přijížděla? Já první rok za mnou přijížděla, to jsme se právě poznávali, to tady byla třeba, řeknu, jednou do měsíce, plus minus občas jakoby jednou do dvou měsíců, záleží, jak měla zkoušky, ale jako či byla na té vysoké škole, tak měla docela dost času, takže minimálně aspoň si přiletěla jako aspoň ten týden, takže to bylo jako osvěžující, protože já jsem se dostal toho rytmu, zase jsem měl jako větší motivaci hrát a byl jsem hnedka šťastnější, víš co, jako podle mě bez ní by to bylo těžší, protože v tu dobu trenér Arthur George, jsem ho měl od 19, jsem na těch 5 let za sebou a to byl 5. rok a prostě jsem se pod ní necítil komfortně, víš co, takže jsem si měl jako komu vypovídat, zároveň prostě mě odvedla na jiné myšlenky a prostě jsem se hnedka cítil líp. A ještě mě zajímá takový to, jak ty si říkáš, že tam ten život jako takový je tam asi krásný, co jsem pochopil, že máš moře, oceán, jdeš si někam, je to i to třeba, co tě tam, a teďka nechci říct, že tě to tam drží, protože to je samozřejmě, jsi v Braze, jo, ale kdybys byl někde v nějaký, a ty to plácnu v nějaký díře, která prostě není pro život, tak jako, že bys tam třeba nemusel vydržet tak dlouho. Je to i to třeba to měřítko pro tebe i ten život, i ten styl? Tak záleží, kdybych jako byt vyjíkl v nějaké, jako řekněme, fakt nějaké díře a hrál bych, tak samozřejmě nevadilo by mi to, jako prostě vyjíkl nějakou dobu se nějakém jako to, no. Chytáš, ale je tam ta přidaná hodnota toho života, ale i to, že tomu tvýmu, to je Mateus, se jmenuje Mateus, ne? Mateus, no. Je Mateus, tak je to vlastně jako Brazilec, je mu 32, teď on je tam od roku 2014, co jsem koukal, ten tam 10 let, 9 ten čas tvůj přijde. To je jasný. O tom podle mě jsou všichni přesvědčený, protože prostě tam, proto i seš tam tak dlouho. Ale jestli tohle třeba může být i nějaký jako takový malinkatý detail, proč tebe to tam baví?
Jo, určitě, určitě to je z těch důvodů, protože když pak viděl hrozný jako rozdíl třeba tady na lidech, prostě když máš tady 6 měsíců, 7, 8 měsíců v roce slunce, tak je to jsou takový příjemnější, smějou se, každý tady prostě sousedí, usmějou se, že k ním, hele, potřebuji tohleto, dají mi to, si usmějeme ještě takhle. A je to nějaký, cítím v tom velký rozdíl, pak přijde Čech a jako samozřejmě kamarádi jsou v pohodě, smějou se na mě, srandičky, ale pak, když dokonce těch lidí jsou všichni takový, jako, takový zamrdačený, víš co, a prostě nepřijde mi to taková ta nálada. A pak, co se týče samotného tady, tak příroda nádherná, do toho mám 5 minut, 5 minut k řece, kde chodí hodně lidí, čistá voda a vidíš na to na dno, potom 30 minut, 20 minut máš k oceánu a máš prostě spoustu věcí, které tady můžeš dělat. A i díky tomu prostě mám chladnou hlavu a dokážu se jako s těma věcma vypořádat, i když jako mám třeba volno, tak mám prostě program, který můžu dělat. A když jsme u těch lidí, tak mě teď jenom napadá otázka, jaký tam jsou fanoušci, jako jsou to takový ty vášniví blázni fotbaloví? A je to ta komunita, jak říká rád. Tak to je, jako kolem Emirates Stadium je komunita, tak se ptám, jak to vypadá v Braze. Taky to tady taky. Máme většinou kolem 2000 fanoušků, kteří jsou jako ultras, kteří tady jsou a jsou slyšet o tom žádná, snaží se, mají vlastní skupinu na Instagramu, mají třeba brazilskou část, tak mají tu portugalskou část, mají všechno dohromady. A i díky jakoby našemu PR oddělení prostě všichni vědí, kdy máme zápasy, kdy budeme, takže nejdeme na zápas, máš plnou ulici lidí, do toho tam prostě mávají vlajkama, a pak si nějaký blázen tam skočí před autobusem a zastavil, do toho tam dýmovnice, všechno. A je to jako příjemné, že máme jednu z nejlepších fanoušků. A ještě, když jo, jako se řekne Braga, tak si myslím, že většina lidí se vybaví tu skálu, že jo, u toho na tom Jasně, jo, to je boží, ty vole, to je no. bomba. Je to super, ale není to tak super, když tam rozcvičuje se týpci kopnou 10 balónů a co tě dva trefí do hlavy, se odrazí zpátky se zbraně, to není příjemný. Ale jinak super, jinak jako je to jiný stadion a fakt jako jsem se tady zamiloval už někdy skále, ale jediné, co mi tam chybí, tak je prostě udělat na druhé straně tribunu. Oni se o to klub snaží, že to je města a snaží se o to koupit, aby tam mohli udělat další tribunu. I díky tomu by byla lepší akustika, protože jak tam uniká přes tu jednu stranu, kde není ta skála, kde jakoby nic není, tak to takový občas jako to vypadá, že třeba fanoušci nejsou tak slyšet, ale prostě jako na tom hřišti jsou slyšet, ale z druhé strany už prostě třeba tolik ne, víš co, jako je ta akustice. Kolik tam chodí lidí? V průměru 15 tisíc většinou. Na ty nejlepší zápasy vždycky bývá plno 25, 26 tisíc.